forma je nachystaná, tak já bych chtěl říct jenom tolik, že ekonomická reforma je volně přístupná, takzvaný open source, může si ji každý stáhnout z internetu, nicméně Jiří Schlimbach v současné době pracuje pro Občanský sněm a neplánuje, že by pracoval s někým jiným na této ekonomické reformě, protože svoje znalosti a tento systém chce věnovat do projektu Občanského sněmu. Jinak tedy, abych velmi krátce řekl k tomu Občanskému sněmu, je to sdružení několika lidí. Dneska máme v současné době kolem 80 příznivců a 10 členů. Co se týká zastoupení iniciativ, tak žádné iniciativy do Občanského sněmu nepatří. Občanský sněm je sdružení občanů. To znamená, je-li někdo v Občanském sněmu, je tam sám za sebe, jako jsem v Občanském sněmu sám za sebe, já, Jaroslav Hauser, a nejsem tam ani nikdo jiný jako zastupující nějakou iniciativu, protože předtím jsem byl členem reformy společnosti. Chtěl jsem se přihlásit, protože to trošičku to téma, kam směřuje Občanský sněm, souviselo tady s panem Valentou, čili mluvilo se zde o systémové změně. Pan Punert nás strašil, že bychom mohli být zavření. Já si nemyslím, že bychom byli zavření. I my usilujeme o zásadní změny ve společnosti. Nicméně nepřejeme si a nespolupracujeme s žádnými iniciativami, které mají jako jediný cíl demisi či odvolání vlády. Snažíme se při své činnosti postupovat pozitivním směrem, to znamená veškerou energii věnujeme tomu, abychom něco budovali a ne abychom něco bořili. Byla zde řečena jakási příměra budování nového domu a zbourání starého, tak já bych to trošku opravil. V tom našem pojetí my nechceme bourat žádný starý dům, my ho tam necháme a my pouze chceme stavět ten dům nový. Ten nový dům budeme stavět na základě projektů, které se už v rámci Občanského sněmu rozjíždí a chceme společně s občany, kteří o to budou mít zájem a budou tedy v tom Občanském sněmu s námi spolupracovat, budovat něco, co by mohlo našim spoluobčanům ukázat, že to lze jinak, než to funguje dnes. Právě již citovaný Jiří Schlimbach zrovna je jedním z vedoucích projektů soběstačné obce, kdy chceme za pomoci, řekněme, různých technologií nastartovat v několika obcích v České republice jakýsi pokus, já si myslím, že se to povede, našlápnu to máme dobře, aby obce byly ekonomicky částečně a co se týká zdrojů třeba elektrické energie, aby byly naprosto soběstační, aby nebyly závislí na současném systému. Celý tento projekt bude tedy doveden do konkrétní podoby, to znamená, budou založeny některé, již jsou založeny nějaké firmy, které budou vyrábět, budou pěstovat plodiny a na základě toho se bude rozvíjet ta soběstačná obec. Je to jeden z projektů, řada dalších projektů tam existuje, je tam projekt, kterého se účastním já, je to projekt nazývaný Plán B, to znamená, jak jste si možná všimli, že nám stačí málo, abychom byli vyřazeni jako civilizace z provozu. Na přelomu července a srpna se toho dožila Indie, kdy na několik desítek hodin byl vypnutý elektrický proud pro 620 milionů lidí, což je více lidí, než je v celé Evropské unii. A dokážete si představit, co to udělalo v Indii, kde dneska už má hodně lidí k dispozici klimatizace a tak dále. Takže snažíme se najít postupy, které by mohly pomoci pro tyto krizové situace. Nebudu vás dále zdržovat tím, na čem pracujeme. Já si myslím, že jsem to představil tak zhruba, jak jsem chtěl.
Jinak občanský sněm vznikl jako hlavní průsečík několika iniciativ, tak jak jsem říkal, před rokem a půl jsme se začali scházet na alternativách v Praze, v Olomouci a zjistili jsme, že z velkého množství iniciativ se nedá nic moc vytvořit něco společného, tak jsme začali se spojovat v menším, takže reforma společnosti, trojčlennost sociálního organismu a při vytváření pilířů občanské společnosti, které máme na našich webových stránkách, jsme úzce spolupracovali s Českou konferencí. Takže to jsou asi takové tři základní iniciativy, které se ne jako iniciativy, ale jako občané, jednotliví lidé z těchto iniciativ spolupodílí na práci občanského sněmu. To je asi všechno. Děkuji vám za pozornost. Já bych měl k vám dotaz, jestli byste si nechal mikrofon, jestli byste mě zodpověděl, jestli váš občanský sněm se zabýval návrhem politických změn. Když se podíváte na naše webové stránky www.občanskysnem.cz, tak právě ty pilíře té občanské společnosti, které si lze obrazně představit jako jakýsi přechod přes údolí mezi současnou společností a tou novou, kterou bychom chtěli nastolit, je postaven most na třech pilířích a ty tři pilíře jsou právě pilíř všeobecné správy, pilíř kultury a pilíř hospodářství. To znamená, všechny tyto tři oblasti budeme řešit v těch projektech. Děkuju. Ty politické jsou víceméně obsaženy v tom pilíři všeobecné správy a ten systém zatím je plánován tak, že žádná politická strana není potřeba. Takže já si myslím, že bychom měli přistoupit k tomu zásadnímu bodu programu, kvůli kterému jsme sem všichni přijeli, a to je změna společnosti a změna politického systému. A projednat možnost, tak jak to máte na pozvánce, při prosazení společenských změn. Ten bod, nebo ty body máte tady napsané na ceduli, pokud to vidíte. Je tam pár hesly nastíněn, moto toho, o čem budeme teď hovořit. Bez politických stran, řekl Zdeněk. Změna volebních zákonů, to tady na to bylo několik návrhů. Referendum, ústava. Je to celý komplex bodů, kterých se to týká, a já nechci vám něco vytýkat, ale chtěl bych vám přečíst něco, dovolím si taky mít svůj názor, chtěl bych vám přečíst něco, co jste možná přehlídli na pozvánce. Politické strany nepotřebují občana, jen jednou za 4 roky angažovaný občan nepotřebuje strany. Dnes jenom zájmové mafie propojené s kapitálem. Ku svému prospěchu rozkrádají stát na úkor občanů, korupci povýšili na normál, právo používají jako nástroj k zajištění svého nadrovnoprávného postavení. Politikou současné vlády vyvrcholilo pohrdání politiků občany, nerespektování demokratických zásad. Chceme jinou občanskou společnost, ve které bude mít občan nejen právo volit, ale také být volen. Bez prostřednictví zkorumpovaných mafií, tedy politických stran, nechceme násilí, chceme uzákonit všeobecné, závazné a vyvolatelné referendum jako naplnění práv občanů a jeho svrchované vůle. Chceme změnou ústavy a volební zákonu předat vedoucí úlohu politických stran do rukou občanů. Nechceme platit dluhy našich politiků
a nechceme pokračování rozkrádání státu. Já si myslím, že je to takový motto, o kterém bychom teď mohli diskutovat. Pan Herl. Pan Herl se hlásil. Nahoru. Ne, tam, tím malinkým. Tam. Takže jsem rád, že jste mi dali slovo. Vemu to od konce, ta ústava. Doopravdy na ní pracují, pane Mareš, odborníci. To není z nějakého takového lidového pozdvižení. Já jsem vám zapomněl říct, že už existuje 3 roky a je na internetu a jsou tam pozváni všichni odborníci, kteří se k tomu můžou vyjadřovat a dávat k tomu připomínky. Takže je to tam připravený. www.hzpd.cz. A bylo řečeno, až bude připravená, tak ne, že ji odhlasujeme, ta půjde do referenda. Ta ústava projde referendem a lidé si řeknou, jestli ji chtějí. Jo? Takže, abyste věděli, změna politického volebního zákona, ano, vaše, beru, je to alternativa, inženýr Schlimbach tam má průběžný volební systém, na tom to najdete, takže už máme 2 alternativy a jenom vy, občané, když ještě někdo přijde s dalším, jenom vy si budete vybírat, na kterou půjdete, jo? Takže to je ta demokracie a většina, když bude chtít pana Mareše, nebo pana Schlimbacha, nebo občanského sněmu, byl jsem na zakládající schůzi 10.3. v Olomouci, v divadle. Takže vím, o co se hovoří. Změna volebních zákonů, tak to jsem teďka řekl, a bez politických stran, tak to už se o tom ani zmiňovat nebudu, protože ty, co to chtějí s politickýma stranama, tak ty už odešli a ostali jsme tady my, co to chceme. Tak jenom, abyste věděli, že ani jeden z těch 4 bodů nebude bez vaší účasti, občané. To je všechno na tom referendu závislý. Ale my nejdřív musíme donutit tím množstvím na tom Václavském náměstí tu poslaneckou sněmovnu, aby se rozpustila, aby vláda podala demisi prezidentovi, aby prezident ji přijmul a další věci, které se dočtete na stránkách 4. odboje, ERSU, na SKDE a na dalších. Už je to tam připravený, jsou tam body, co by měla ta vláda. Teď mám slovo já, Honzo, já se na tebe ani nebudu dívat. Hele, takže je to připravený, občané jsou připraveni, jenom čekáme na vaši větší podporu, protože my sami na tom náměstí, je nás 20-30 a Kalousek nám říká, že jsme fašistický a aktivisti. Jenže na ERSU teďka se dozvěděl od politologů a od těch historiků, že jestli tady někdo je fašista, tak to jsou politické strany od roku 1990, které tady zařídili fašistickou diktaturu. Děkuji vám za slovo. Jestli se hlásí někdo další do diskuze, pan Valenta. Tak, jelikož jsem reprezentantem nejstaršího proudu, ano, my jsme byli proti politickým stranám už od prvé republiky. V tom pořadí a kam to dovedli až k Mnichovu, my máme dokonce za sebou padlí jak ve 2., tak 3. odboji a 4. odboj následuje. Čili, ano, já budu velmi rád, když budeme zájmový klub Národní demokraté. Budu velmi rád. Protože já jsem vymazal slovo strana svou osobní prestiží jako první v tomhle státě. A poprvé to udělal pan doktor Kramář, který ho pan Mareš opomněl. Nicméně, nová ústava, ano, respektovat ji, referendum jako první postulát, a to už v roce 1919 jsme prosazovali, dokonce v Revolučním národním shromáždění. Změna volebních zákonů, samozřejmě.
Bez politických stran. Ano, ale plečte si žádných 90 korun, či kolik. Dobře, plečte si z členských příspěvků, vy s lidem a podobně, já to chci vidět, nebo večkaře, nebo dokonce i topisty, jak se do tohohle vejdou. Znám případ, promiňte, trošku z mé praxe, protože v tom dělám možná déle, než leckdo si myslí. Jednu věc, a dokonce i s profesorem Zeleným jsme v roce 90 začali diskuzi. On představil návrh ekonomické reformy. Jiné než profesor Klaus. Navrhl jsem panelovou diskuzi tehda, v roce 91, před Otíkem Černým. Ano, diskutujme. Oni neumí diskutovat, oni nejsou demokraté, čili takového něco jako hrát s lidma o pojem demokracie, což je u většiny, jak jsem tady poznal, naprosto svaté, proto jsme se hádali i o slovíčka. Tak můžu říct jedno jediné. Pojďme opravdu k těm pumpám a dejme, protože já už jsem bombardovaný ze všech stran, k čemu dospějeme. Či k tomu bonu věci, jestli jsme schopní se shodnout 17., 18., 19., první šance a pak v roce 2013. Promiňte, ale moc šancí nemáme. A naši moudré hlavy prohlásili, a naposled včera, jestliže se nedomluvíme, nedohodneme, potěš pánbu tenhle národ. Děkuju, ale prosím vás, kdyby tady zazněly nějaké návrhy, hlásil ano, se... Ano, návrh je ústava byla už vypracovávána dokonce v roce 90-91, čili nic nového pod sluncem. Referendum prosazujeme 60 let a změna volebních zákonů i od exilu až já nevím po co prosazujeme taky, takže vážení, nejde o pořadí, ale v podstatě se shodujeme, ale jde o to přestat se slovíčkařením a něco dělat. Dobře, nic děkuju. Jiného, nic míň. Zatím vidím jenom děkuju. Slovíčkaření. Zdenek, Poner. Jo, pardon, promiň Zdenku, tam pan hlásil se dřív. Pan kolega. Mikrofon. Kdo má mikrofon? Tak poskakuj, trošku se pohní. Malinkým. A jim proč to furt vypínají? Víte? Já bych chtěl tadyhle k pánovi, co teď on říkal, že o slovíčkaření. Že tady řeč o slovíčkaření. To je věčně, furt nikdo nemluví do toho. Navrhuje, aby se neslovíčkařilo, ale sám tady teď navrhuje nějaký alternativy, to, jak by se to mělo jmenovat nebo nemělo jmenovat, to si myslím, že je úplně jako zcestný. Druhá věc, tady k panu Herlovi, ale tak ticho, nech to ten název jste řekl, to je jedno, to je detail. Teď k panu Herlovi, teď pane Herl, představte si, že bude demonstrace, my tam přijdeme a skutečně vláda podá demisi, prezident ji přijme a oni takhle v řadě, představme si tu modelovou situaci, takhle se seřadějí jak husy a odejdou. Co dál? Co dál? Máte něco připraveného? A už je připravená přechodná vláda. Do té doby, než převezme lid moc. Jmenovitě? Možná, že jmenovitě. No možná, jmenovitě? Já jsem tady proto, abych to zastřešoval podle ústavy, ale tyhle ty iniciativy možná, že vám jako
plán byl už postavený na 15., 16., 17. března. Průlomem je vlastně v tyto tři dny, když teda se tohleto stane, tak je okamžitě otevřená cesta do televize. To znamená, v té televizi se okamžitě ty lidi začnou prezentovat tyhle ty názory, které tady máme teďko a diskutujeme o nich. Co se týče jmenovitých lidí, bych předbíhal, protože v momentě, kdy je demise vlády, a bude se opakovat rok 48, to znamená ne ve prospěch politických stran, ale ve prospěch lidí, kteří na tom Václavském náměstí zůstanou a nepůjdou domů, protože to bude třídení, tak se stane ta věc, že vlastně prezident by měl jmenovat nového premiéra. To znamená z těch lidí, který třeba, dám příklad, jsou tady, budou na tom náměstí, přijdou tam i další iniciativy a tak dále. Může to být třeba Jirka Šlimbach, který dostane mandát, aby prezidenta tímto způsobem pověřil k tomu, aby on ho jmenoval premiérem. To znamená, bude jmenovaný premiér. A ten má dle ústavy 30 až 90 dní. To znamená 30 až 90 dní, aby sestavil svůj tým lidí. Pochopitelně, že ten tým se bude opírat o lidi, kteří jsou aktivní a tak dále. Dám příklad, umím si představit pana doktora Hnízdil, omlouvám se. Umím si představit Jirku Šlimbacha s ekonomickou reformou jako dalšího člena a tak dále. Ty lidi se selektujou, vyplavávají na povrch a to je ta podstata. Jako to jsou ty lidi, kteří vlastně budou nositeli těch myšlenek, které už dneska nějakým způsobem tady jsou. A potřeba je vlastně těch 90 dní tlačit na to, aby parlament vyslovil té vládě důvěru, protože tam se může stát, že po těch 30-90 dnech se budou muset lidi vyzvat znovu do ulic, aby ta vláda byla odsouhlašena parlamentem. To znamená, to je to podstatné. To znamená, čekají nás ty etapy jakoby více krokový a plány tady jsou, ale říkat je svým způsobem až takhle detailně, až takhle dopředu, ale prosím, jako aspoň jsem je nastínil. Další bylo číslo 12. Ten druhý nefunguje. Proč takhle furt obíháme? Tak jeden necháme, tady si řadě. Raz, dva. Možná už bychom už mohli začít mluvit o tom, jakým způsobem oslovíme lidi, abychom je dostali na ten Václavák. To si myslím, že bychom teďka mohli začít probírat nějaké návrhy, co bychom jim tam mohli říct, jak bychom je mohli zaujmout, aby tam přišlo jich co nejvíc. Děkuju. Má někdo ještě k tomu těmhletěm bodům nějakou připomínku? Není ještě ucelený Jirka Weber? Já jenom malou krátkou takovou. Možná bychom se měli taky zabývat tím, protože ty lidi, když je chceme dostat na ta náměstí, tak já nevím, do jaký míry si to uvědomujete, ale oni nemají peníze. A my je, těch iniciativ je 300, my je brutálně zahlcujeme a oni v podstatě se dostávají do situace, že by měli být na akci Vápno, teďka Okapi dělá akci, že jo, odbory to budou svolávat na 27. Těch akcí je hafo a ty lidi jsou vlastně v situaci, že když by chtěli obstát a opravdu se toho účastnit, tak musí minimálně jednou týdně někam jet a nemají na to peníze. Tím se musíme taky zabývat. My nemůžeme ty lidi přehltit, nebo je opravdu finančně vyčerpáme a 17. listopadu k nám nepřijdou ne z jiného důvodu, než z toho, že nebudou mít prachy. Uvědomte si to. A já si taky dovolím přilejit vodu do ohně. Mluvíme tady o skončení vlády Nečase a ta vláda může skončit za týden.
sama, samovolně. A veškeré iniciativy podle mýho názoru opadnou, protože jestliže skončí vláda, tak budou jenom nové volby. Když budou nové volby, nebudou se měnit žádný volební zákony. To je to nebezpečí toho samovolného pádu vlády a my se domnívám, to je můj názor, máme na... můžeme prosadit změnu volebních zákonů, to je to základní, protože jinak tady zase 4 roky povládnou jenom jiný zloději, než tady vládnou. A říkal to včera Zdeněk Ponert docela dobře, i když už měl pod víkem, tak říkal, oni můžou přijít ještě jiní a horší, než nám dneska vládnou. Já si to teda neumím představit, ale on má možná pravdu. Jo? A pak je realita ta, že pokud se nám nepodaří vyvolat pád vlády na tlak občanů, tak dojde k tomuto a 4 roky a nemusím předstírat všem, co se tady odehraje. Určitě všichni se o politiku zajímáte a víte, že tady budou vládnout sockomanči. To je jako jednoznačný. A nevěřím tomu, že by se mezi nimi neobjevili noví Grosové, Palasové a podobní zločinci, kteří měli uměle vytvořený největší glorioli, jako mistr Gross byl na čele žebříčku popularity, jestli si pamatujete, a ve skutečnosti on to je zloděj. A ve finále v podstatě je to zloděj, kterému se nic neprokáže. Jo? Není postižitelný, takový tady máme zákony, čili my máme oprávněnou snahu a oprávněný důvody tady něco změnit. Ale věc je jak na to, nevím, jestli jsem to řekl dostatečně srozumitelně, a když takhle hovořím, tak se moc nevnímám. Prostě když tady dojde k samovolným pádu vlády, tak opadne chuť občanů výjít do ulic a budou jenom nové volby a bude jen vláda sociální demokracie nejspíš s komunistama. To je všechno, co jsem chtěl. Edu, já bych na to chtěl reagovat, prosím tě. Tam je kolega. Edu, já bych na to chtěl reagovat a i tadyhle na Zdenka. Je tady hrozný nebezpečí to, že vy to chcete, jako máte nějakou jakousi představu toho, že by to bylo na nějaký, jakýsi etapy, jo, že by z Václaváku to prošlo k prezidentovi, prezident by vyhlásil nebo zvolil by nějakého delegovaného premiéra, jo, a teď, ale co s těma lidma, který tam jsou? Tím, když necháte volné ruce, tak vám garantuju to, že to bude sametová revoluce číslo 2. To si pište, že jo. A to bude 100% pravda. Jako. Jestli těm lidem se nechá normálně volný průběh jakoby k odchodu, jako takovýmu, nedej bože, aby odešli sami, což oni neudělají, a mohli by to udělat jenom z důvodu toho, že by tady mohli mít nějakou infiltraci a tušit, že se něco chystá a že by to udělali rychle před nějakým 17. listopadem a udělali by v podstatě druhý volby narychlo nějakým způsobem. To je jedna věc. A druhý nebezpečí je to, co říkám, jo, že těm lidem se nechá volný pole působnosti a oni udělají takový zmatek, jaký si nikdo nedokáže představit, protože oni na to ty prostředky mají. No, to bych bral jako důvod k zamyšlení. Je tady ještě návrh, který jsem nikomu nerozesílal, pár lidí to možná četlo, na postup, co by jako se mělo dít po pádu vlády vyvolaným občany. Já si dovolím vám to přečíst. Není to můj návrh. Pokud Nečasova vláda nepadne rozkolem ve vlastních řadách ODS, pak lze postupovat takto. Jeden z možných návrhů.
Nejprve je třeba skoordinovat akce všech iniciativ a odborů, přivrženců změn, jakož i odpůrců současné vlády. Za druhé musí nově vzniknouší KCO, Koordinační centrum odporu, se shodnout na termínu například týdenní demonstrace síly lidu před sněmovnou a úřadem vlády. Lid má z ústavy legitimní demokratické právo prosadit změnu výjitím do ulic. Za třetí je nutno tlak na odstoupení vlády a parlament postupně zvyšovat po celé zemi od pondělku do pátku. Za čtvrté by bylo ideální získat na svou stranu i co nejvíce zkorumpovaných politiků v současném parlamentu. Já říkám, není to můj návrh, já jsem to dostal, abych to tady... Za páté bude nutné táhnout znovu k České televizi a vynutit si vstup vedení KCO k prohlášení lidu nejsledovanějším veřejnoprávním médiu v televizních novinách. Za šesté vyzvat ČT vládu k demizi. Parlament k přijetí návrhu na kooptaci nových poslanců z řad toho koordinačního centra za poslance, kteří hlasovali pro církevní restituce a jimž například pro církevní restituce a jimž z důvodu vlastizrady musí ústavní soud ukončit mandát. Úkol demonstrantů v Brně před budovou ústavního soudu. Za sedmé nový parlament na své první schůzce navrhne prezidentu republiky k jmenování novou vládu. KCO navrženou vládu národní obnovy. Za osmé po jmenování nové vlády prezident abdikuje a dočasným reprezentováním státu bude dle ústavy pověřen nový předseda parlamentní komory, navržený KCO a pořádných přímých prezidentských volbách. Za deváté bude nový parlament pracovat na návrhu nové ústavy, která bude v sobě zahrnovat základní principy přímé demokracie, a to včetně občany vyvolatelného referenda a odvolatelnosti politiků pro nedůvěryhodnost. Za desáté nová vláda vypracuje vládní program změn, zahrnující pozastavení platnosti všech nových reformních kroků Nečasové administrativy, takzvaných cikerních restitucí a návrh zákona na potrestání korupčníků a státních defraudantů, včetně zabavení veškerého jejich majetku ve prospěch státu, a to předložení ke schválení parlamentu tak, aby v nejkratším termínu příslušné zákony vešly v platnost. Dostal jsem tohleto od pana Bezáka a požádal mě, abych vám to tady přečet, ne, že bych se vším ztotožnil. Je to námět k přemýšlení a k vypracování takového FAR plánu, jak by to mělo fungovat. A věřte, že tenhle ten plán mají i iniciativy, které se tady neúčastnili. Jo? Má to IZDV propracovaný. No, já jsem neviděl všechny samozřejmě a věřte, že těch návrhů bude víc a málo těch návrhů bude o změně volebních zákonů na přímou demokracii. Oni chtějí jenom určitý úpravy volebních zákonů, ale jde o to, my se tady bavíme a vy jste tady měli takový docela nesnad konfrontační vystoupení o návrhu, jak by ta přímá demokracie měla vypadat, ale prvotní není, jaká to bude přímá demokracie. Prvotní je, že dneska máme zastupitelskou demokracii, nechceme vzít samopaly, vystřílet je, chceme nějakou civilním způsobem tu změnu provést. To znamená jedině změnou zákonu. A dnes, když platí zákon o volbách do komunálu,
o volbách do krajů, o volbách do senátu, o volbách do parlamentu a dnes navíc máme přímou volbu prezidenta, čili je to několik voleb, čili ty zákony zatím platí a bohužel nejsme tak fundovaní, ale my musíme měnit tyhle ty zákony. Je taková, a nebo teda ty zákony se musí zrušit a navrhnout jiný. Ale cesta je jediná, měnit zákony, a nebo samopal. Samopal nechceme. Samopal nechceme měnit zákony. Čili prvotní není, jak bude ta přímá demokracie vypadat. Já jsem to prvně nedopověděl. Ale jestli zůstane to, co je zachováno, a nebo jestli to budeme měnit a jakým směrem, čili to bychom si měli říct, jestli všichni nebo většina nás tady bude podporovat a budeme rozšiřovat to, aby se tady prosadila změna, a nebudu říkat, že to je skutečná demokracie nebo polopřímá demokracie, kterou prosazuje HZDP, jo? Ale směrem přímý demokracii, to je symbolický název a ta obsahuje místní referendum, všeobecný referendum, obsahuje různý stupeň přímý demokracie. To není jenom jeden návrh. Já vám můžu říct, že jste tady slyšeli návrh pana Mareše a já jsem se, jestli mě ještě necháte dvě minutky mluvit, můžu? Já jsem se v tom zastupitelstvu poučil. Já jsem 12 roků v Jelenici zastupitelstvu, předtím jsem se tou politikou zabýval na jiný úrovni. A dnes, pokusím se to říct rychle, dnes u nás ve městě bylo 8 politických stran. Co byla politická strana, nemuseli schánět podpisy. Nezávislí, který většinou v tomhle státě vyhrávají volby, nebo ve většině obcí vyhrávají volby, tak musí schánět podpisy, aby mohli kandidovat. A jsou znevýhodněni vůči těm stranám. A co se stane? Já nevím, jestli totiž všichni víte, jak ten zákon třeba konkrétně do komunálu funguje, já se tak nějak pro lajky se pokusím to říct, tak z 8 stran jedna strana dostane v té obci 20 000 hlasů, druhá strana dostane 8 000 hlasů, ta, co má 20 000 hlasů, přepočtem celkového počtu hlasů dostane ze 17, u nás je 17 mandátů, 17 zastupitelů, dostane 4, ta, co má 8 tisíc, dostane 2. Takhle se ty hlasy rozdělejí mezi jednotlivý politický strany a ti zvolení si teprv volejí toho starostu, místostarostu, radní a ty ostatní jsou zastupitelé. A co se stane? U nás se ODSka spojila s nezávislými, uplatili hasiče cisternou s libem na nákupu cisterny a už mají 10 hlasů a ovládají všechno. Já se tady nechlubím, ale já jsem měl z těch, co byli na prvním místě kandidátky, v našem městě nejvíc hlasů a nejsem starosta, nejsem radní, místostarosta, nejsem předseda komise, nejsem ani člen komise, abych jim do toho nemluvil, a dodatečně mě teďka dali do kontrolního výboru. To je pokroucená demokracie. A vysvětluji vám to proto, že už 17 roků prosazuju prvky přímé demokracie a konkrétně ty volby do komunálu. Některým sám to říkal tady venku, úplně jednoduchý princip. Tady na té zdi v této obci může viset 20 hlav příklad lidí, kteří řeknou, ano, já budu tuto obec řídit. Lidi budou tady vedle do místnosti a tam hodějí hlas těm, který si vyberou. Oni mají tady 7 zastupitelů v této obci, jak jsem se dozvěděl,
vyberou si těch 7 zastupitelů a ten, kdo bude mít nejvíc hlasů, automaticky starostou, ten, kdo je druhý, je místo starostou, čili existují, a to je přímá demokracie, existují způsoby různý těch voleb, ale já bych to teď neřešil jako ty, který budem prosazovat, protože to musí být návrh změny zákona, paragrafový znění a tak dál a tak dál. To není tak jednoduchý. Ta cesta demokratická změny není tak jednoduchá, abychom se tady dohodli. My chceme změnit na přímou demokracii. Musíte vědět návrh, který musí být prodiskutovaný. Rozhodně tyhle prasata, které tam dneska kradou, si nevypustějí ty koryta plný, u kterých tam laskají, čili musí je k tomu donutit lidi a pokud je k tomu lidi nedonutějí, tak tyhle ODSácky zločince vymění jenom jiný zločinci v jiných drezech a bude to všechno takhle. Ale já jsem se vykecal dostatečně. Někdo chce reagovat? Tak. No to jo. No. Tak já počkám, až stanou domluvit, kecat. To bude 5 minut. No. Tak já jsem chtěl říct jenom tady k tomu, co jsme... Budeš mluvit krátce? Jestli je to přání všech. Ne, je tady večeře totiž, víš. Jo. No, tak já takže jak já budu mluvit hodně moc krátce. Tak úplně stručně teďka, jak se mluvilo o různých systémech a o způsobu prosazení demokratickým těch změn a o různých možnostech, co se může stát, že vláda padne sama a tyhle ty různé scénáře, tak na to mám jeden jediný recept teda. A to je pořád, co jsem už řekl několikrát. Pane Valenta, ticho, on mluví. Pane Valenta, má mikrofon a mluví. Soustředit se na to všeobecný závazný referendum, který vyvolatelný občanem, který jediný může zprostředkovat tuhle tu změnu. A to je recept na úplně všechny scénáře, co jste teďka tady probírali. A je to taky demokratický způsob a nevidím vůbec žádný problém v tom. A když při jakýkoliv změně konstelace, jakýkoliv nenadálý vyhybce, co hodí historii jiným směrem, když budeme trvat pořád na tom referendu, tak to by mohl být takový pevný bod, který by nás udržel v tom směru. Že? A taky udržel v nějakém kurzu vůči voličům nebo té veřejnosti, která by nám dala důvěru. Že? Neopustit tu hlavní věc, ten nástroj přímé demokracie, který všem těm lidem dá možnost se vyslovit a dá jim i sebevědomí a pocit, že se můžou nějak účastnit na tom, že jejich hlas není zbytečný. Tak domnívám, že tohle, to jsem jenom stručně. Jedna věc je referendum, já takovou suvku si dovolím, jedna věc je referendum a druhá věc je potom o jeho obsah. Odhlasování nebo zakotvení zákonu a zákonným systému a druhá věc je potom jeho využití, protože když chceme něco změnit, tak musí být položena otázka, a to je alfa omega toho referenda a jeho využití a může to jít oboje společnou cestou. Jedna věc je tlak občanů a druhá věc je jasně, pokud, vytvoření tlaku na pokud odsouhlasení pokud budeme na tom trvat referenda. V tom tlaku, tak by neměl být problém to prosadit a hlavní je teda to, že teďka už potom se nemusíme bavit o těch různých variantách, když se dohodneme na tomhle s tom a můžeme se bavit o tom, co by mělo být za prvý a za druhý tématem toho referenda. Už by to mít to připravený. A ve chvíli, kdy to bude schválený nebo prosazený, tak okamžitě by mohl nastoupit ten volební systém, aby to lidi schválili a tak. Referendu by měla ale předcházet informatika. Sašo, já s tebou nechci dlouho polemizovat, je tady ten večeře. Já jsem byl stručný. Ale, no já vím, že, ale to si zaslouží polemiku tohleto, protože to referendum není všelék. Ne, to není všelék, ale... Bude položena otázka, jestli chceme zachovat, já to zbagatelizuju a řeknu to volně, jestli chceme zachovat současný systém, anebo jestli chceme změnu
na přímou demokracii. Ale zrovna to ale referendum... tomu musí předcházet informatika a za současného stavu médií, když o ty přímé demokracii ve Švýcarsku neslyšíš v celé Evropě promluvit. No a to Švýcarsko taky není ideální případ. Není to ideální, ale funguje jim to tam. A oni to budovali 700 let. Všude to nějak funguje a funguje ten problém, co je tady u nás, tak ten je celosvětový, to je globální problém. Jenom u nás je to trošku víc vyhnaný do extrému. No, tak to je z důvodu chování vlády a tak, ale to... Takže rychle, než bude ta večeře. Takže teď jsme slyšeli druhý návrh, přesně skoro ten samý na volební tu, jako pan Mareš, tak to jsem jenom chtěl zdůraznit. Ale pak je tady jedna věc a musím vás upozornit, že ty politické strany jsou schopné všeho. A já vám řeknu, co se objevilo na Facebooku. Slavomíra Kellnera možná znáte, tak ten nám oznámil, že se vrátil z tajného zasedání a tam se dozvěděl, že Nečas byl povolán do Bruselu a tam mu bylo navrženo, aby vyměnil Kalouska za dotace. Jestliže bude Kalousek sedět tady v naší vládě, tak nedostaneme ani kačku. A takhle oni si to, ty politické strany, to. Oni jsou schopní ten handl, aby byli u moci, udělat cokoliv. Takže počítejte s tím, že v nejbližší době Kalousek bude vyměněný za dotace, aby jsme něco dostali, protože to, co vám nedali do těch obcí, co, vy jste si to... A budou další, protože prej tam nebyl jenom Kalousek. A je to člověk, kterýmu věřím, protože je schopen na Facebooku pod vlastním jménem vystupovat. Já vystupuju taky pod vlastním jménem, žádný anonym nebo nějaká přezdívka. Prostě já tam dávám to svoje jméno kvůli tomu, protože všichni, ty, co vás okradli, tak já jsem je tam chránil nahoře, já je znám osobně. Takže proto tam dávám. Když oni něco lžou vám tady na tom Facebooku, tak já jim to okamžitě můžu vyvrátit. Takže jenom podrobnost. Já. Roman chce mluvit? Ne. Já bych reagoval na to, jednak na tebe. Referendum není samospasitelný, protože v momentě, kdy budeš chtít vyvolat referendum o jaderné elektrárně, tak budeš mít týmy, který budou propagovat ano, potřebujeme, a druhý budou propagovat ne, nepotřebujeme. Lidi v tom budou mít stejně zmatek a referendum se dá zneužít špatně položenou otázkou a tak dále. Nicméně, když jsem koukal na ty různé televizní debaty z roku 89, tak jsem tam objevil a našel asi náhodou, i když vím, že náhody neexistují, vyhraje ten, kdo dá lidem svobodné volby. Dejme lidem svobodné volby. Protože ten, kdo těm lidem přinese svobodný volby, vyhraje. To, že teďko se tady probírá to, když padne vláda a tak dále, legislativně to stejně nezvládnou dřív, než do jara příštího roku, i kdyby to bylo dneska. I kdybyste dneska přijeli domů, legislativně připravit volby a tak dále nebudou dřív než březen. To je dalších, já nevím, 6 měsíců. Svobodný volby, no změnou toho zákona, kde nebudou, a pozor, já bych ještě řekl, že když se opřeme opravdu po tu ústavu, ten článek 21, tak tam máme právo si občané zvolit své vlastní zástupce, přímo, anebo své vlastní zástupce. To tam je, to jde o to, to těm lidem opravdu říct a dát jim ty svobodné volby dle toho, co v té ústavě je napsané. Nemusíme nic vymýšlet. Potom můžeme diskutovat o tom, jak by ten zákon měl vypadat. Pozveme lidi přes televizi, aby se podíleli. Stejně tak to dělají na Islandu, kde vlastně ústavu dávají dohromady 3 roky. To není sranda říct, máme připravenou ústavu, tady ji dáme, podepíšeme to, dáme to lidem. Tam tu ústavu dělají 3 roky. Mají tam tým 25 lidí, každý ten člověk má poradce, chodí jim tam od všech občanů maily, jsou e-mailové adresy zveřejněné, chodí jim tam maily, oni berou každou větu
a řeknou, prosím vás, tato vaše věta, a mají povinnost odpovědět. Ta vaše věta, že chcete přímou volbu takovouhle, je už zahrnuta ve větě 55 odstavec 3 písmena D a tak dále. Mají tu povinnost. A připomínkujou to, protože to je lidový, připomínkujou to všichni lidi, to znamená každý občan Islandu, je jich tam 300 tisíc, dělají to 3 roky. Já bych doporučoval, abychom tu diskuzi ještě nekončili, abyste se... Jo, takže dejme lidem svobodný volby, dejme to i jako heslo, který může být v té upoutávce 17, 18, 19, pakliže to budete chtít a tak dále. A ukažme ten tah na tu branku, no. Protože jinak to nepůjde. Oni to stejně sami nepustí a jestli to pustí sami, o to více tam začnou hnát tyhle ty proalty, ne základnám, vyměňte politiky, já je všichni znám a to jsou iniciativy, které jsou napojené na komunistickou stranu, na socany, na topku, na VVčka a tyhle ty se dostanou k těm korytům, jak tady někdo řekl, že vlastně se tam dostanou tyhle ty lidi a my musíme těm lidem říct, že víme co a víme jak. Oni ne, oni jim to neřeknou, že jim dají svobodné volby, bez politických stran a tak dále. To bylo klíčový motto 15.3. A teďko, když to ještě postuneme o to, že by to měly být svobodné volby, já si myslím, že to je to, co ty lidi chtějí. Nevěřej politickým stranám, nevěřej politikům. A my nejsme politici. Tak výborně. Dobrý, tak pan Mareš chce jenom nějakou kontaktní věc, krátkou. Prosím vás, velice krátkou poznámku. Já léto trávím v Rumunsku, tam se píšou knihy a podobně. Co se stalo v Rumunsku? V Rumunsku byl prezident, který byl opravdu špatný. Vyhlásili referendum s tím, že chtěli toho prezidenta sundat. Skoro 90% lidí v tom referendu bylo pro, ale kvorum bylo 46 a kousek procenta. Šlo to k nejvyššímu soudu, který zkonstatoval, že ten systém byl špatně spočítán, protože tam byl seznam, který byl starý několik desítek let. A vzali to znovu a začali počítat podle toho, jak byly nedávno v celé Evropě udělané to sčítání. A přišlo se na to, že to kvorum vylítlo na 60%. 60% lidí a skoro 90% účast a skoro 90% bylo pro odvolání tohoto de facto zločinného prezidenta. Výsledek byl, že znovu zase ten ústavní soud a rozhodl o tom, že toto je nepřípustné a prezident zůstane ve funkci. Když bylo to referendum, tak u nás se psali neuvěřitelné články, kdo zastaví rumunský fašismus, kdo zastaví zločiny a jednání, vyloučíme Rumunsko z Evropy. Dneska všichni, včetně našich politiků, schvalují toto svinstvo. Já to říkám proto, abych upozornil na to, že oni budou schopni všeho, uvědomte si, všeho. Oni šahnou na cokoliv, aby nás zastavili. To je to, co jsem teď chtěl říct. Já děkuji. A je tady večeře, tak ještě Jirka. Můžu konečně na závěr. Velmi neviděl, promiň, ale byl jsem na řadě. Byl jsem velmi na řadě. Opět ostrakizace. Před váma se hlásil tady Roman. Jirko, prosím tě. Já bych chtěl ještě upozornit na jednu věc. Víte, ona česká politická scéna je tak trošku poplatná tomu, jestli je chráněná nebo není chráněná. Vzpomeňte si, že ve 68. bylo na náměstí, já nevím, možná 2,5 milionu lidí, ale protože komunisti věděli, že můžou pozvat ruský tanky, tak to nemělo na nic vliv. A tady to je podobný. Tady v podstatě bude strašně moc záležet na tom, jestli se současná moc posere, protože se bude cítit v koncích, anebo jestli jinými slovy se bude cítit jaksi pod vlivem bankovýho a finančních sektorů a finančních skupin silná, takže se nebude chtít položit.
a to bude mít obrovský vliv vlastně na to, jestli bude cítit obavu a strach z toho, jestli třeba 19. listopadu budeme mít hodně lidí na náměstí, tak tohle to možná na to bude mít větší vliv než počet lidí na náměstí 19. listopadu. Protože já to tak prostě cítím. Češi takhle fungují. A uvědomte si, že třeba legislativci, tím myslím teda soudce a podobně, tak to jsou vlastně pozůstalí z komunistického režimu, který byli neodvolatelní a ti by měli tuhle tu moc nějakým způsobem pronásledovat a stíhat za ty všechny lumpárny, kterých se dopouští a neděje se tak. A uvědomte si, že oni si to uvědomujou a posílení nebo změny kolem policejního prezidenta a návrat Ivana Langra a tak dále, takže já to vnímám tak, že oni se chystají na tu věc, aby se nepřipravují se na to, že by se vzdali. Prostě já mám signály, že oni se nepřipravují, že by se vzdali. Roman Bílý. Vážení, prosím vás, já jsem vám něco chtěl říct, bez politických stran, změna zákonů, referendum, ústava. To je pěkný, opravdu, možná úplně nádherný, ale tam chybí jedno slovo a víte, jak? Prvý se do toho tam nedostanete mezi ty vládnoucí, abyste mohli ovlivnit prostě kohokoliv. Takže buďte revoluce, nebo dostat plno lidí prostě, já nevím, do ulic, ale Bůh ví, jak to dopadne. Takže já potom od vás, pánové, budu chtít třeba zítra mi řeknou odpovědět jak. Protože to je sice krásný tady to všechno, ale jako mě to nic neřekne. Protože já potřebuji vědět jak. Bez jak to nejde. Děkuju. A co tyhle ty říjnové volby úplně zablokovat anebo bojkotovat? Jednoduchým způsobem. Jít k urnám, vzít obyčejný bílej papír a strčit do urny. A tím jasně dát najevo náš odpor. Prostě my s váma nesouhlasíme a vaše volby nás absolutně nezajímají. Prostě bílej papír, strčit ho tam, místo volebního lístku. Jakýkoliv strany. Dobrý. No, to bohužel. Tak já myslím, že bychom měli jít na tu večeři a máte možnost přemýšlet. Tady je přestávka na jídlo. No nejdýl 19. Budem tady, asi zřejmě nikdo na nádraží nepůjde, takže jak se najíme, budeme pokračovat.